OK, takže čau, tady vítám se dnešního videa. V dnešním videu si řekneme vlastně, proč vlastně nebylo vlastně vůbec streamování, natáčení videí, vůbec vlastně všechno takového. Je to dobrý jeden důvod, nebo vlastně možná víc důvodů. Každopádně, ten hlavní důvod je, že jsem línej, jo, jsem línej a prostě vysvětlím vám, proč jsem línej a takhle prostě, jo. Každopádně, začneme úplně od začátku, protože naposled jsme streamovali asi před týdnem nebo nějak tak. A všichni mi tam psali do chatu vlastně, proč není Fortnite a to a tamto, proč není Fortnite, hraj Fortnite, máš tam víc lidí. No dobře, takže tomu se jednoduše vyjádřím, Fortnite už mě moc nebaví, no spíš vůbec. Každopádně, neříkám, že jsem s tím skončil, neříkám, že jsem skončil s Fortnitem, každopádně lidi, berte to tak, že ve Fortniteu jsou samý nový věci a takovýhle. Prostě a mě už to přestalo bavit, jak tam je víc věcí, teď je tam třeba nějaký look, jsem slyšel. Každopádně, to až tak moc nevadí. Mně jde spíš o to, že já jsem prostě přestal hrát třeba na měsíc, na půl měsíce, nevím, nějak tak. Každopádně zapnul jsem to teďko nedávno a prostě všechno tam bylo úplně jinak, úplně všechno, úplně jsem nechápal, co se děje. Bylo tam prostě nějaká kouha, v který jezdíš prostě. A prostě teď už mě to tak moc nebaví jako předtím. Každopádně neříkám, že jsem s ním úplně přestal. Ale říkám to, že teďkon v poslední době nebude stream z Fortniteu ani video. Dobře? Tak, berte to v potaz tady to. Každopádně, teď se jdeme dát dalšímu tématu, proč vlastně nejsou streamy a proč nejsou videa. Proč prostě, jo, proč? Každopádně, musím vám říct jednu dobrou věc, hodně dobrou věc a jednu špatnou. Ta dobrá věc je, že se chystám zase začít streamovat prostě každý den třeba, jo, každý den. A, ale to je ta špatná věc taky, protože nám ještě zbývá něco dokoupit a nejspíš to dostanu až k narozkám, což bude 18. dubna a to budu pryč, takže uvidíme, jak to všechno dokážeme. Každopádně máte se na co těšit, bude strašná zábava lidi, jo. Bude strašná zábava, protože víte co, bude zelené plátno a to je ten důvod, proč teďko nestream, protože nemám žádný background, nic takovýho. A mám to teď trošku úplně jináčí v pokoji a takhle. Mám tady bordel a to nechci, abyste to viděli. A bordel na stole a mám teď rameno na mikrofon, takže je to taky složitější. Teď budu čekat na zelený plátno. A až budu mít zelené plátno, tak dáme takový menší comeback. Dáme comeback a pojedeme lidi. Pojedeme zase úplně za starý doby. A sice teda nebude asi možná Fortnite, to bude možná někdy potom. Protože teď aktuálně v době nemám zapotřebí dát Fortnite. Ale bude třeba League of Legends, Overwatch, můžeme zahrát World of Tanks. To je všechno jenom na vás, můžete zahrát nějaký příběhovky, každopádně v poslední době hraju spíš jenom Overwatch a teď jsem zapnul dlouho po dlouhé době, takže uvidíme, necháme se překvapit. Každopádně slibuju vám, že bude comeback, budeme zase streamovat, budeme natáčet videa a asi tak uděláme comeback. Každopádně do té doby asi si dávám pauzu teď se streamováním a takhle. To už jste si mohli všimnout. Každopádně budu asi streamy na Twitchi, ale bez kamery, takže si můžete přijít na Twitch, twitch.com/QNSN, můžete si tam přijít, kouknout. Každopádně možná bude i na YouTube, ale prostě bez kamery, takže protože tady mám bordel a nechci, já jsem jiný, prostě to tady nějak úplně uspořádat. A hlavně teď mám rameno na mikrofon a vypadalo by to špatně, jo, na tom streamu. Takže není teď moc prostoru a není moc, jakože, jak to udělat. Ten stream. Takže asi tak, to bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Můžete hodit like a sdílet to všem, co mě sledujou třeba, jo. Aby si to dozvěděli, proč vlastně nestreamuji a aby se dozvěděli o tom comebacku, který teď chystám v poslední době. Takže doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, subscribe a uvidíme se u příštího videa, případně streamu. Zatím, čau čau guys.